Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Drama o lidské hamižnosti, která způsobí řadu nešťastných událostí. Nostalgickou komedii z idylické moravské vinařské vsi. Nebo válečné drama o tenké hranici mezi pravdou a lží. Jestřáb kontra Hrdlička, Náš dědek Josef a Muž, který luže. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.